Jak se jmenujete a co děláte? Jsme tanečníci z Prahy, který se zabýváme street dancem. Co si myslíte o zdravém životním stylu? No, rád bych ho podpořil, určitě jste zdravě a nedělejte špatné věci, ať vydržíme. Určitě jídlo je hrozně potřeba, zdravý spánek je potřeba 100%, aby se člověk cítil dobře a všechno to bavilo. Jakýmu sportu se věnujete? No, tak tancujeme, my tomu teda neříkáme sport, my říkáme, že děláme umění, protože vlastně reprezentujeme sami sebe. Nicméně říká se tomu teda street dance, máme tam i breakaře. Jaký máte rádi zdravý jídlo? Všeli možný saláty s bílým masem, no jasně, cokoliv. Úplně cokoliv, co dodává energii a po čem člověku není těžko, protože při tancování to je důležitý celkově, aby se člověk mohl dobře hejbat. No, já jsem teda slyšel, že hrozně dobrá je rejže, proto ji teda doporučuju. Ovoce, zeleninu, pažitky a takové ty věci. A poslední otázka, co byste vzkázali lidem, kteří se koukají na tohle video? Mějte ze všeho, co děláte, radost. Ať už to je jídlo, ať už to je tancování, ať to je cokoliv, ať prostě to vám dá všechno, co může, v tom nejlepším slova smyslu, ať prostě to je ku prospěchu věci. Souhlasím, dobrý jídlo vám dodá spoustu energie pro to, abyste se mohli svým zájmu věnovat naplno. Do toho. To dělá hlavně určitě naplno. Úplně naplno, a když už to děláte, tak pořádně. A já myslím, že ten úspěch a ten cíl se pak dostaví, když to budete dělat tak, jak to máte dělat až do konce.